Já se teď vrátím k Heliosu, ale z trošku jiné strany, protože my jsme si o něm zatím povídali jako o filmu, o dokumentu, ale vznikla i velice důležitá část toho projektu a to je vzdělávací část, čili Helios pro školy. Vy jste garantem, odborným garantem celého toho projektu. Můžete stručně představit, proč vlastně ten projekt vzniknul, co má přinést do škol? Tak to, když začal vznikat už teda skutečně reálně ten film Helios, teď nemyslím úplně takové ty počáteční úvahy, ale skutečně, když se už začalo rýsovat, jak ten film bude vypadat, tak myslím si, že jedna z nejdůležitějších myšlenek byla, že totiž do toho bude vloženo velké množství práce a že by prostě byla velká škoda nevyužít ten potenciál toho filmu a ten materiál, který je k dispozici, k výukovým účelům. Mně se ta myšlenka od samého počátku velice líbila z důvodu jednoduchého, že jsem kantor a mě třeba osobně, třeba na střední škole velice moc bavila fyzika, matematika, tady tyto předměty. A prostě říkal jsem si, bylo by fajn, kdyby se ten materiál, který se nazbíral kolem toho filmu Helios, dal také nějak využít. No a postupně teda začaly vznikat materiály, které jsou využitelné ve škole a myslím si, že pokud by se to ještě navázalo na to, že ty studenti budou mít možnost vidět ten film a pokud se podaří aspoň trošičku na ně přenést to nadšení, a to si myslím, že se určitě podaří, protože řekl bych, že čím v mladším věku si člověk, tak říkajíc, přičichne jo, tady k tomu hledání nových věcí, tím je větší šance, že se tím nakazí, tak říkajíc, jo. Takže já jsem strašně rád, že to vzniklo. Ty materiály se mně velice líbí, na tom pracovala řada lidí, jsou velice hezky vymyšleny a už jsem viděl teda nějaké i výsledky, jo, že prostě děti už ty materiály používali a skutečně si myslím, že kdyby se podařilo ještě tady tyto jiné filmy, kterých existuje řada, jo, prostě a nejenom o vesmíru, ale i prostě o jiných odborných věcech, takhle přetavit v nějaké materiály, které by se ještě používaly ve škole, tak si myslím, že by to byl obrovský přínos. Jo? Takže mně se to líbí hlavně tím, že ten Helios tím nekončí, jo? Že to je jakási, myslím si, docela úspěšná snaha využít to, co do něj bylo vloženo.